To je naše Anička. A Anička se teď schovává za varunku. A teď Anička se pochoduje. A teď Anička kouká na mě. Tak řekneme, já mám výcvik. Sedí. Je tam celá aspoň. Tak. Jo. A lehni. Lehni. Tady varunka ukazuje prsty. Tak. Anička kleží. Tady Anička tady bubluje za varunkou. Tady je Anička. Tam filmoval bez hlavy. Malinko. Tady je Verunka. Dobrý. A Anička teď utekla. A Anička se zase vrátila. Au. Tak jdeme. Kamerameno. To je naše piraňa, A tady je naše piraňa. Stop. A tady je naše Sašenka. A konec. Nic to nemáš. Ne, nevím, jak jsem to Ještě stopal. jednou to